Čau lidi, tady Vrátě z Austrálie, zdravím vás u dnešního živého vysílání, livestream. Teďko jsme na Scott Street, je to skoro v centru města, tato ulice, je na ní výhody to, že tě dovede do centra a až poslední dvě křižovatky mají semafory, jinak je to sami kruháče, je na tom asi 10. A vede skrz takovou průmyslovou zónou, i když to není klasická průmyslová zóna, je tam spíš takový obchody a různý kanceláře, ale takový workshopy nebo pracoviště, kde se dá různý věci zařídit. Ale industriální zóna je ještě trošku dál. Tadyhle právě na konci, tamhle ta zelený, tam to je Kent Central, to je obchodák. Tam ta ulice končí, pak se to musí objíždět a už jsi zase na semafor, všude samý semafory, ale tadyhle až skoro další 3 kilometry bez semaforu, krásný. Když jedeš tím směrem, tak se sem dostaneš rychle. Hodně lidí to používá, je tady na ní dost provoz, teď je 5 hodin, tak už to ubývá. Jinak tady za náma, tadyhle za náma je soukromá katolická škola, hodně dobrý na plavání jsou. Tamhle, jestli vidíte tadyhle tu budovu, tak to je městský úřad, to je obrovská budova, jednoho dne se tam určitě podívám okolo. Začalo to jednopatrovou budovou a dneska to má asi 4 nebo 5 pater a ještě se tam všichni stejně nevejdou. Tadyhle, tohle je Balo Park, hraje se tady fotbal, soccer, i když teďko moc ne, dřív tady byl Národní liga, nejvyšší Queenslandská liga se hrála asi jednu nebo dvě sezóny. Teď tady hrajou rugbysti Pride, tamhle je jejich reklama. Tadyhle to je jejich reklama Pride. A jinak tadyhle vedle, hnedko za mnou, tadyhle co stojím, tohle to je Kent Showground. Je to výstaviště, veletrhy a takové věci se tady pořádají. Něco někdy jako poutě český a tak. Tadyhle to je tréninkový hřiště na motorku, když se člověk učí na motorku, tak se to tady začíná učit. Je tady takových víc věcí, tamhle kus dál se tam dostaneme, ještě dobídeme tam a povíme si víc. Jinak co je novinky v Austrálii, je to furt stejný, je hrozně moc práce a nejsou lidi. Jsou sice nezaměstnaný, ale ty to nějak netíží. Každý tady volá po pracovnících, dneska jsem měl možnost mluvit s různýma lidma, majitelema firem a všichni říkají, jak mají moc práce a že nemůžou někoho sehnat. Že to je až šílený, jak moc mají práce, že už to už mají skoro dost, ale všeho do času, ono to jednoho dne skončí a pak zase všichni budou křičet, že žádná práce není. Na to bych navázal jedním, že teďko proběhnul nějaký největší průzkum, ne v Austrálii, ale celosvětový. Ptali se lidi, co si myslejí na to, jak pracují z domu a co si myslejí o budoucnosti své pracovní kariéry a tak. A zajímavý je, že víc jak asi 40% dotázaných z Australanů by chtělo zůstat doma, pracovat z domu i po ty karanténě, že se nikam neženou, že by se jim to začal zalíbilo sedět doma, pracovat z domu. Má to svoje samozřejmě výhody, ušetří se, když bydlíš na nějakých velkých městech, tak ušetříš určitě za dopravu. Spoustu času stráveného v dopravních hromadných prostředcích, to je jeden z důvodů, proč lidi chtějí pracovat z domu i potom, až ty restrikce skončí, protože se bojí, že by se mohli nakazit v autobuse nebo něco. Mimo jiné dneska v New South Wales skončí všechny restrikce, už můžou začít i tancovat, nemusí nosit masky. Ve Victorii už to taky dost uvolňujou, ještě ty masky musí nosit, myslím, do obchodu a do autobusu a tak, ale už tam se to začíná uvolňovat. A ještě se vrátím k tomu průzkumu pracovnímu. Zajímavý je, že asi čtvrtina dotázaných na otázku, co si myslí o své pracovní kariéře nebo o svým zaměstnáním, jakou to má budoucnost, tak třetina dotázaných odpověděla, že si myslí, že jejich pracovní job nebo ten job jejich, ta práce do 2-3 let zmizí, už nebude existovat, což je pravda. Vidíme to, je to
dneska neuvědomujeme si to, jak se ten čas zrychlil v některých věcech. Těch pracovních míst vlastně, nebo míst těch prací, které dneska děláme, už třeba za rok nebudou, vymírá to nebo vymizí to, nahrazují nás stroje a různé jiné technologie. Třeba, co si myslím, to už trvá chvilku díl, že v nákupáku, když si můžeš udělat, zkasírovat se sám, že už tam nemusí být žádná prodavačka. Dneska všecko se řeší přes internet, takže nikde v kanceláři nikdo není nějaký něco s někom zavolat, je prostě komplikace. Takovýhle pracovní příležitosti končí. Samozřejmě naskytují se nový, ale zase to dává takovou otázku, co ty mladí lidi mají studovat, aby to mělo nějaký smysl budoucnost. Že třeba studujou něco, než to vystudujou, už ta pracovní příležitost nebude. Jo, to je takový potůček, to je takový odtokový kanál. Mají na tom takový brány, když je příval, příliv, tak aby se to nedostávalo do města. Tak to jsou takový starosti. Tam je před náma tadyhle to koukáme, to je psí park. Je to pěkně oplocený, jsou tam zase sedadla, aby si lidi mohli sednout, pejskové, aby mohli běhat v klidu, aby jim neutekli na silnici. Tady je taky ještě tréninkový centrum na rugby a tam vidím ještě na něco, na kriket, na odpaliště. Tadyhle to, na druhé straně, když se podíváte, tak tadyhle je, to je BMX. Tady se jezdí, tady mají, jak se tomu říká, ten ovál svůj, nebo co, tréninkový centrum tady. Hupy, tam zrovna někdo jezdí, koukám. Se tam ještě dostaneme, uvidíme líp. Ale tohle to nejsou úplně ty nejžhavější novinky. Šokující zpráva dneska proběhla na internetu, což mě teda hodně překvapilo. Ať si můžeme si myslet o covidu a o pandemii, co chceme. Jedno je jasný, je to trošičku podobný, je to taková soutěž, jako dřív bylo za studené války, jak Rusové s Američanama bojovali, kdo dřív bude ve vesmíru. Tak teďko byl taková soutěž, kdo dřív udělá vakcínu. Povedlo se to teda asi pravděpodobně tomu americkému. Teďko házej furt špínu na tu druhou, na tu AstraZeneca, že to není dobrý. Já jsem dneska čet, že snad i v Americe podvodně nějaký informace oni starý, že to není až tak fungující. Takže já tomu nerozumím. Je to jasný, je tady boj jednak politický, ekonomický a propagandistický. A všecko musí být ze Spojených států nebo od někud jinudy. Číňani to je hrozný, ty nejsou vůbec k ničemu, že jo? Tak tady lítaj na tomhle, to je pořádná výška, kurňa, to bych se bál z toho vyjet. No, jenom provod vážný. No ale co nás překvapilo, dneska byl nadpis v novinách, že Rusko uštědřilo Evropě facku. Tak jsem si to přečet a zjistil jsem, že ruská vakcína je asi ze všech nejlepší, že její spolehlivost nebo funkčnost je až 92%. Co žádná z těch jiných nemá. Je to skoro neskutečný, já nevím, jestli to funguje nebo ne, ale je to neskutečný, že v Austrálii západní svět přiznal něco, že i z Ruska může být dobrý, protože proti tomu Rusku, ať skončila studená válka, tak pořád se proti němu bojí. Pořád jsou to takový ty zastaralý myšlenky, že jsou pořád ty reakcionisti a že nás všichni zlikvidujou nebo co, musíme si na ně dávat pozor. A teď jsme jim přiznali, že se jim něco povedlo, že to umí lepší než my. Což je big deal, by se dalo anglicky říct. Tady přijíždí Havel. Čínský Havel. Takže je, ono dneska to Rusko je samozřejmě, to tam funguje jinak, než jsme zvyklí v západní Evropě. Ta demokracie západoevropská nefunguje, nemůže fungovat všude stejně. Prostě ty návyky a ty životní styl a ta kultura je na jiných zemích trošku jiná a nemůžeme ji vnutit každému.
stejně jako Číňanům, tak ani Rusům to tam nemůže fungovat stejně. Kdyby to fungovalo stejně ta demokracie v Rusku, tak by to nebylo demokracie, ale anarchie, protože Rusové jsou, potřebují tvrdou, pevnou ruku, jinak si všichni dělají, co chtějí. Takže teď procházíme se trošku po Scott Street. Tadyhle, já už jsem o tom mluvil, vy mi tvrdíte, že v Čechách, v Evropě je to taky tyhle ty značky, že jakože jsou na každé straně, na každém rohu. Já to vím, že se občas objeví taky někdy, ale někdy musíš hledat tu ceduli. Není to vždycky na rohovém domě, je to třeba 3-4 baráky pozadějíc. Tadyhle to máš, že do které ulice, na které ulici seš. A když tam je něco, jakože třeba, nevím, sportoviště, tak je to tady všechno označený. Je to tady takový, podle mě, jednodušší a dává to trošku smysl do značení. Už tam v Česku, v Evropě nežiju dlouho, takže se tam nevyznám a možná pro lidi, co by přijeli do Austrálie, tak zase řeknu, že se tomu nevyznají. A je to tak prostě. Jiný kraj, jiný mrav. Tohle je Bunda Street, nebo Buchan Street. Bunda Street je jedna dolů, Buchan Street. No a tamhle už to začíná, ty takový všelijaký warehousey a tak. Že to jsou takový, já nevím, jak by se to, takový garáže, v kterých lidi pracují, opravují něco a tak. No, třeba tamhle to je takový velkoobchod s barvama, ten Julex. Vedle toho je samozřejmě nějaký aboriginský umělecký centrum, což je velmi důležitý. Ulice jsou rovný, široký, aby bylo kde parkovat, po případě je rozšířit, když bude potřeba. Buchan Street, Scott Street. Rozcesníček pěkně, abyste se nestratili. Dříve na těchto cedulích dokonce byly čísla domů, na který jsou v tomhletom bloku, ale to už je dávno pryč, to už taky změnili, už asi se to nestačili to pořád měnit asi. Ještě kousek dojdem. Tamhle před náma je taková hodně zvláštní ulice. Má zvláštní jméno, těžko se to vyslovuje v angličtině. S českým přízvukem ti nikdo nerozumí, když řekneš Omala Street. Píše se to Amuler. A čte se to Omala. Doufám, že se se mnou procházíte, že jste si nazvali kecky na čerstvým vzduchu. My jsme se včera zrovna na tohle téma trošku na ty masky trošičku bavili doma. A říkali jsme si, že jsme rádi, že nejsme v Evropě, že bychom si ani ty masky neuměli navlíct, že nevíme ani pořádně, jak se to nosí. To jsme za to rádi. My jsme za celou tu dobu neměli potřebu. Neměli jsme to přikázání, aby jsme se zahalovali. Jo, takže samý aboriginal art. Nevím, co tam přesně dělají. Tadyhle je Wilkwood Street. Tadyhle na té ulici je německý klub, tamhle dál. Tamhle další asi 4 domky, tam mají Němci, Rakušáci. Švýcaři tam mají svůj domek, kam se chodí na Oktoberfest a takové věci. Ale jak se říká třeba, že Češi jsou zlí a závistiví, není to jenom český privilegium. Mezi Němci je to zrovna takový zakladatel klubu, který ho vlastně založil, postavil nebo tak zafinancoval. Už do klubu nechodí, protože říká, že není v klubu vítaný. Je to smutný, no. Ale to je prostě realita. Ale hlavně tyhle ty kluby, je to už takový přežitek. Víceméně to skomírá. Návštěvnost není až taková. Lidi, mladí lidi to moc nezajímá. Ty si žijou svůj život.
můžou se vrátit, kdy chtějí do Německa. Dneska to cestování je tak rychlý a ty informace, ty videa, jak vidíte, takže nemusí chodit do klubu, aby nostalgicky vzpomínali na maďičku zemi, rodnou vlast. Mají jiný zájmy už, ty umělecký, aby skákali německy, jak to je ten chicken dance. To už je tak nějak nedojímá. Tak já, už jsme obešli dva bloky, což bude takových 800 metrů. Myslím si, že pro dnešní den ten tělocvik stačí, aby jsme to nepřehnali, aby nás nebolely nohy. Aby jsme se zbytečně neunavili. Říká se, že se to má dávkovat ten sport postupně. Přizpůsobovat to tělo, ten organismus. Nechce to napálit nějak, přepálit, protože pak to vlastně odmítne ten další tělocvik. Tělo se bude bránit, že nemá zájem. Musíme to dělat tak, aby jsme se těšili na další procházku třeba. Já se s váma rozloučím, už vás nechci nudit dál a víc. Mějte se krásně, užívejte si středeční den a uvidíme se třeba zítra u dalšího živého vysílání z Austrálie. Zdravím vás, zdraví Vráťa, mějte se krásně, ahoj.